Valve potvrdili konec mapy Vertigo a pravděpodobně ji nahradí jinou mapou, která sice ještě v CS2 není, ale chce jí zpátky snad skoro každej. Blast totiž před několika hodinami pousnul na X tenhle klip, kde si dal Monesy opravdu dost pěkný 4 killy. Účet CS2 ale k tomuhle klipu přidal komentář, kde napsal: on je dost dobrý v hře Counter-Strike. A jestli si pamatujete, tak víte, že když z ničeho nic začne účet CS2 něco komentovat a vlastně jenom něco vydávat, tak se pracuje na něčem velkým. Ozny ale na tenhle koment odpověděl, že Monesy nemá rád Vertigo. Což je pravda, protože to v jednom rozhovoru opravdu říkal a rozhodně není jedinej. Mapa Vertigo se totiž na posledních 3 velkých turnajích hrála úplně nejmín ze všech, takže i ostatním profesionálním hráčům se mapa opravdu nelíbí. Valve na Ozneho komentář odpověděli taky, a to tímhle gifem, který reálně říká, že s tou mapou mají opravdu něco v plánu. Sám Monesy i v rozhovoru řekl, že by moc rád viděl zpátky mapu Train a že by chtěl další mapy, jako třeba i mapu Cobblestone. Jestli si pamatujete, tak se před pár týdny našly nový zvuky, které se mají objevit na mapě Train. A z těch zvuků na 100% víme, že na mapě bude pršet, anebo že se k tomu minimálně bude chystat. Takže jsem docela zvědavej, kdy Valve odstraní mapu Vertigo a nahradí mapou Train, protože na ní v tuhle chvíli pracují asi úplně nejvíc. A to hlavně proto, že mapa bude celá overhaul, takže bude vypadat úplně jinak než v CSGO. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny za reální peníze, je tu stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě a máte tady mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce i krypto. Pokud kliknete na odkaz v popisku videa a použijete promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to se podle mě určitě vyplatí. Řekl bych, že pokud alespoň trošku sledujete, co se děje okolo CS2, tak znáte tým Virtus Pro. Tenhle tým si ale podle všeho bude měnit svoje logo, protože na X si změnili profilovku a banner na tuhle látku, kde je pod ní něco schovaný a nikdo neví, co to je. Jako první ukázali tenhle obrázek, kde je prostě jenom tahle fotka. A jako druhý obrázek ukázali tenhle, který je o něco jiný. Plus se i dost lidí zrovna tady snažilo zjistit, jak nový logo bude asi vypadat. No a hlavně k tomuhle obrázku napsali datum 1.11.2024. Takže to vypadá tak, že už se zítra dozvíme, co zatím vlastně je. A abych se přiznal, jestli to je fakt nový logo, tak mě dost zajímá, jak bude vypadat. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a hlavně taky svým VIP členům. A to Smídovi, Axovi a Virtuózovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego? Ču, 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 ču.